Nikdy jsem nechtěl do města. Já patřím sem. Práce tady je tvrdá, ale krásná. Jako zdejší krajina. A má smysl. Proto jsem se rozhodl zůstat tady a vyrábět produkt stejně čistý, jako je sama příroda. Rodí se z poctivého mléka na rodinné farmě, kde ctíme tradiční postupy. Je esencí panensky čisté přírody a spokojeného života krav, pasoucích se na nekonečných zelených loukách. Tady, v Národním parku Lake District, na severu Velké Británie. Protože děti si pro svůj vývoj zaslouží to nejlepší. Bez palmového oleje, geneticky modifikovaných složek, rybího tuku a bez soji. Při výrobě vycházíme z tradiční receptury, obohacené o ty nejmodernější technologie. Každý krok pečlivě kontrolujeme, aby ti, které milujeme, mohli prospívat a růst. Do mléka Kendamil vkládáme celé srdce, protože to, na čem nám záleží, jsou naši nejmilovanější. Kendamil pro ty nejmilovanější.